Dobrý den. Dnes jsem si vytáhl z knihovničky knížku a s překvapením zjišťuju, že ji napsal jakýsi Václav Větvička. To jsem já. Dobrý den ještě jednou. A rád bych vám o té knížce co si řekl. Já jsem ji vlastně nenapsal. To je záznam z mých dlouholetých rozhlasových pořadů a vlastně navazuje na předchozí tituly, které se k tomu pořadu, ve kterém vznikaly, hlásily přímo v nadpisu. Jmenovaly se třeba moje vzpomínkové, nebo květinové, nebo růžové dobré jitro. A v případě té čtvrté vlastně dobrojitrnické knížky jsme se rozhodli, že se bude jmenovat jinak, protože i ten výběr obsahu té knížky byl trochu jiný než v těch předchozích. To znamená, byla to taková echt česká vlastivěda. V knížce Poutník okouzlený rodnou zemí se víceméně z toho okouzlení zpovídám. A abych ji mohl sestavit a abych to mohl kdysi dávničko do toho rádia říkat, tak jsem tu republiku naší skutečně prolezl a procestoval, dalo by se říct křížem krážem doslova. Začal jsem v Českosaském Švýcarsku a skončil jsem dole na jihu v Borovanech u říčky Stropné, Stropnice pod Novohradskými horami. A v dalších dimenzích na západě tady ta knížka cestuje krajem Lučanů a Lemůzů. Jestli pak víte, kde to je? No Mostecko třeba, Žatecko a Podkrušnohorská oblast jako taková oblast postižená lidskou činností snad nejvíc ze všech u nás. A na východ, no na východ jsem se dostal až do Lašska, Lašsko, Janáčkovo, Lašsko, Hukvaldy třeba, a dokonce za to dobré jitro tehdejší a za tu kapitolku, která v knížce Poutník okouzlený rodnou zemí je, jsem byl povýšen nebo přijat mezi Lachy, ač Pražák. Takže já jsem prosím Lach kuférkář, tomu říkají, a i z toho se v této knížce vzpomínám. A nebo jinde, zase na východě, jsem měl takové autorské čtení kdysi v Luhačovicích. A když jsem se vracel, tak tam byla objížďka. Ta objížďka mě zavedla do míst, kam bych se nikdy nedostal. A byl jsem tak unešen noční krajinou na pomezí Slovenska a Moravy, že v jedné kapitolce, téhle knižce nazvaná Malé lázničky třeba, jsem se z toho vyspovídal, jak jsem jako pan Hrušinský ve vesničce Střediskové zastavoval a vysloveně se kochal, ačkoliv byla jedna hodina z půlnoci. Jsou tam i jiné věci v té knížce. No cestuju po republice. Třeba Střela. Střela to není jenom třeba Amorův šíp. Střela to je malebná říčka, která teče, vylévá se do Berounky a teče mezi Žluticemi, to je krásné historické městečko, a vrchem Vladař. Zase se vás zeptám, byli jste už na Vladaři? Tady ta knížka bude takový průvodce, který vás tam zavede, protože Vladař to je něco jako Říp, Blaník, anebo třeba Radhošť. Takže s knížkou Poutník okouzlený rodnou zemí se i do takových míst dostanete. Jenom bych si dovolil podotknout, že ji dostanete v každém knihkupectví a že ji vydalo, dalo by si říct, mé rodné nakladatelství Jana Vašuta v Praze.